Promiňte, pane ministře, ale je tady Čupka. Sláva. To Čupka? Česká unie pro partnerství a kooperaci s Amerikou. Američani. No. Nechte nás o samotě. Neměli jsme tam zůstat? Uvnitř? Když se rozhoduje o nás? Ale tam my nikdy nechodíme. Proč tam nechodíme? No, spíš nás tam neberou. Ale jednou, ještě se starým ministrem, jsme se dostali dovnitř na jednání o Temelínu a slyšeli jsme skoro celý začátek. No a pak co? No, pak se ukázalo, že si nás pletli s Rakušanama a tak jsme museli jít. No, byla to fuška, ale máme to. Můžete udělat, co chcete. Tak diktujte. Musíme se odvděčit za to, že můžeme dělat to, co chceme. A čím? No, obvykle něčím, co dělat nechceme. K tím vzniká rovnováha. Tak zaprvé, na tom měsíci. Ať se děje, co se děje. Nikdo nesmí šlápnout na tu naši první stopu. Rozumíme si? Uh-huh. Dále, Polynésie. Někdy příští měsící budeme vyhlašovat válku. Uh-huh. Polynésii? Ano. Naši experti tomu dělali pár vrtů a zjistili, že je tam ohrožená demokracie. Klasika. Takže se zúčastníte invaze. Uh-huh. Do Polynésie. Boj za lidská práva nezná hranic. No a kdo se jí ještě zúčastní? Mikronésie. No, to nebude problém, ale víte, jsme malá země. Stačí, když pošlete polní nemocnici a dva traktory, jako obvykle. A dál? Dál nic. Aha. Proč? No ne, já jenže normálně bývají tři věci. To je pravda. Tak si třeba kupte iPhone. Klasika. iPhone. Koupit.